Tak jednou se prochází Banánek a vidí šlupku od banánu a říká: ach, ty lidi jsou fakt hrozní, nedokážou vyhazovat odpadky do koše. Ale já mám takový štěstí a sbírám zrovna šlupky od banánů. Tak Banánek vzal šlupku od banánu a řekl: tu šlupku od banánu budu muset si někam uložit. Ale nemám auto a dům mám tak 100 kilometrů od tady tohle nádraží. Ale počkej, vlastně je to nádraží. Tak Banánek počkal na vlak a jel. A Banánek říká: a vlastně nemám dům, tak budu muset spát tady na chodníku. Konec.